Encyklopedie akčního filmu. Don't freak out. My jsme samozřejmě mohli vybrat Arnolda, Slaje, Jean-Claude. No, bylo by tam o čem povídat a taky někdy asi bude, ale dneska dojdeme na trošku starší legendu a svým způsobem větší legendu a důležitější legendu. Budeme se bavit o Chucku Norrisovi. Ale tentokrát nebudeme zlí na rozdíl od Stevena Seagala, který se říkal o to, aby jsme zlí byli, a dal nám k tomu spoustu důvodů. My vám chceme totiž u Norrise ukázat, proč si nezaslouží tu pověst, kterou má dneska, tu pověst člověka, který prodává Total Gym a má srandovní bratku a je divnej a jsou kolem něj hrozně moc vtipů. A je to opravdu jeden z nejdůležitějších lidí akčního žánru. Jenom se to u nás moc neví, protože bylo trošku blbý načasování. Ale všechno se dozvíte. No, na to máme jenom dvě slova. Zasraný komunisti. Zasraný komunisti. Vždycky, když půjdete po nějakém problému, zjistíte, že to můžou zasraný komunisti. A my opravdu chceme Chucka Norrise trošku ukázat v tom pozitivním světle, protože cokoliv, co jste viděli, ať už to byl ten teleshopping nebo legrační otočky ve Volkrovi, tak si myslím, že značná část toho příběhu není odvyprávěná, a pokud jste nebyli pečený, vařený ve videopůjčovnách na začátku 90. a nenakoukávali jste všechny ty jeho největší pecky, tak nemáte šanci toho člověka docenit v plný kráse. A to je právě účelem té dnešní hodinovky. Chuck Norris byl vlastně, dá se říct, první opravdová akční hvězda a zaslouží si trošku toho respektu, kterýho se mu nedostává. Já si myslím, že ty vtipy jsou super, ale my to prostě zkusíme vzít tak, abyste se na ty jeho filmy Kopy a Bratky koukali trošku jinak, tak uvidíme. S respektem. Snad se nám to povede. Ano, ano. No a musíme začít úplně na začátku asi, to znamená, vrátíme se do 40. let minulého století. Vrátíme se do 10. března 1940, kdy se v Oklahomě, v městečku Ray, kde podle Wikipedie žije 816 lidí, narodil Carlos Ray Norris, což nebyl brácha Chucka, to byl samotný Chuck. Akorát historie rozhodla, že jméno Chuck je vhodnější pro akčního hrdinu než Carlos, ale k tomu se dostaneme za chvilku. Původně tam žilo mnohem víc lidí, ale Chuck Norris se pak naučil ty své slavné otočky, takže to tam trošku kleslo potom. Teď úplně nepomáháš tomu, že chceme jako očistit to jeho jméno v očistu akčního žádru, ale... Těm vtipům se ještě dostaneme. Ono to bez nich nepůjde. Dostaneme se i k té genezi těch vtipů. Ale to ještě za hodně, hodně dlouho. Tak, Carlos tvrdí, že má irskou a čirokéřskou krev. On se k těm indiánům vždycky tak trošku hlásil. A vyrůstal s tátou, který podle všeho hodně, hodně, hodně chlastal. Byl to veterán druhé světové války a mechanik a ne úplně asi hodný člověk. A kromě Chucka, respektive Carlose, měl ještě dva syny, Waylanda a Aarona. A dneska je samozřejmě Norris velký borec, ale tehdy to úplně velký borec nebyl. Byl to takový malej, hubený kluk, takový introvert. Spíš vybral na nějakýho nerda, ne na někoho, kdo doslova nakopne ten akční žánr. Byl to zároveň i průměrný student, takže jako nerd opravdu jenom vypadal. A jednoduše mu to moc nešlo. Já to tady přečtu, co jsi udělal za poznámku, no. Že jeho dětství připomíná spíš origin nějakého batmanovského záporáka a sociopata. Přesně tak, no. S tátou si vůbec nerozuměl a měl asi vlastně veliký štěstí, že se dal k letectvu v 18 letech. Dal se k letectvu, ale nelítal, on tam byl vlastně jako pilot, protože letci a lidi od armády a od pilotů vůbec samozřejmě taky dělají bordel a někdo je musí hlídat. Já jsem říkal jako pilot, a jako policista. Já jsem říkal, tam nebyl jako pilot, ale byl tam jako policista. No, a když jsem to řekl blbě, tak jsem myslel, že tam byl jako policista. Každopádně tam byl jako policista a ne jako pilot, on jako policista hlídal ty piloty. A díky tomu se dostal na základnu do Jižní Koreje, což byla velká exotika, která ho velmi zásadně ovlivnila. Čím, Václave? Ano, ano, jdeme na to. Já jenom, mě to tak hezky tady nakoplo, když si říkal o tom jeho dětství. Když si to tak vezmeme, tak skoro každý akční hrdina měl takový dětství, kde byl stydlivej, nebo nedůživej, nebo si z něj dělal někdo srandu, kromě Arnolda teda samozřejmě. A tak ten měl taky problémy s tátou, pokud vím. To jo, ale ten už se velký narodil, Arnold, podle mě. Ten už v kolíbce tam praskal, jak když Herkules škrtil hady. Nicméně je to hezký, že ty originy jsou takový podobný, no. Ale Jižní Korea, ano, Jižní Korea ovlivnila Chucka Norrise hodně. Je známý, že během toho korejského konfliktu ty americké posádky se dost často učili bojový umění,
od těch místních obyvatel a zpátky je samozřejmě zase taky naučili nějaké věci. No a Chuck se začal učit bojový umění, poprvé se tady seznámil s bojovým uměním Tanksudo, který vůbec nevím, jak vypadá. Vypadá cool? Ano, ještě se k tomu dostaneme, ano. No, začal ho studovat, postupem času v něm získal černý pás a byl docela šikovný, ono ho toho chytlo. A když se dostal do Ameriky, trošku předbíháme, ale tady to je nutný, tak tomu přibral judo, shotokan karate, shintoryu karate, kempo a nebo brazilský jiu-jitsu. A všechno mu to docela šlo a měl docela široký záběr v tomhle směru. No, když si vezmete dohromady všechny tyhle ty bojové umění, tak co se týče těch stylů karate, který tady vidím, tak ano, tam jsou určitě důležitý ty kopové techniky, který si přines z té Koreje. Pak je tady judo, ze kterého se jakoby celkem organicky dostaneš k tomu jiu-jitsu, protože to jsou spojený styly. Judo v podstatě vychází z původního jiu-jitsu. Takže je to hezky propojený a je to takový hezký balíček. Myslím si, že je z toho krásně vidět, že byl Chuck tenkrát hladový a že mu to začalo hodně jít. A hledal ty další a další bojové umění, které by mohl do sebe nějakým způsobem propojovat a aby se vzájemně doplňovaly. U juda jde o něco úplně jiného než u karate, ale zase máš tam prostě úchopy, máš tam pády, máš tam boj na zemi, co v karate není. V judu zase nejsou kopové techniky nebo úderové techniky, kromě toho, když děláš katu, ale to jako nebojuješ s protivníkem. Takže tahle ta kombinace udělala z Chucka Norrise poměrně nebezpečného člověka. A navíc on si časem vyzobával věci, které ho zaujaly nejvíc a v roce 1990 představil světu svoje vlastní bojové umění. Chan-kuk-do, což prý znamená univerzální cesta. Vychází především z toho jeho tanksudo, který se naučil v Jižní Koreji a má i vlastní kodex cti. Já jsem ho nečet, ale počítám, že tam je, že musíš mít bratku. A že musíš umět kop s otočkou, jinak tam vlastně nic asi podstatného být nemůže. No, to je vidět i z té jeho volby těch japonských bojových umění v té pozdější, potom návratu z té Koreje. Tam je ta spiritualita docela silná a ty kodexy tam jsou. Samozřejmě Chan-kuk-do, nebo Chan-kuk-do, jasně, sorry Chaku. Určitě bychom tu inspiraci hledali u Bruce Lee, který měl svoje Jeet-kune-do, což bylo přesně vyzobání několika různých bojových stylů a nějaký organický propojení do vlastní cesty, proto je tam to do na konci, to je ta cesta v japonštině. A není první ani poslední, kdo něco takového udělal samozřejmě. Ale myslím si, že ta inspirace tím Brucem, který bral ze západních a z východních bojových umění a opravdu jako i na tom stříbrném plátně předváděl takový mix. Jo? Je to vidět i v tom souboji, ke kterému se za chvilku dostaneme, Bruce a Chucka, kdy přesně v tom souboji, který má asi 10 minut na konci Way of the Dragon, tak Bruce Lee přechází z jednoho stylu do druhého. Ale není to jenom z jednoho stylu do druhého, je to v podstatě jako, že lavíruje mezi tou východní a západní školou. A tenhle souboj je jedna z nádherných ukázek, kde to můžete hmatatelně vidět. Na tom by se to dalo i vyučovat v podstatě. Je to taková výkladní skříň toho Jeet-kune-do. Myslím si, že ty dva se navzájem hodně ovlivnili. Ještě o tom budeme za chvilku mluvit. Teďka se vlastně vrátíme k té kariéře u letectva, která vlastně měla skončit po tom, co se Norris vrátil do Kalifornie, ale chtěl zůstat u policie. Chtěl nastoupit ke klasické policii, chtěl pracovat v Kalifornii, ale neměli tam tehdy místo a tak musel čekat, než se nějak otevřou dveře a on bude moct vstoupit do těch policejních sil, fasovat uniformu a rozdávat pokuty. Jenomže se nudil a samozřejmě musel nějakým způsobem přežívat a nějak vydělávat, takže se rozhodl, že to, co okoukal v té Koreji, by mohl začít učit. Otevřel si školu bojových umění, aby ji trošku propagoval, tak vystupoval na různých akcích a ukazoval, co všechno se dá rozbít, zmlátit, eventuálně zabít nebo roztrhat. A lidi to bavilo a měl docela velký úspěch, takže se řekl, že asi fakt nebude úplně špatný a začal jezdit po turnajích. A ze začátku mu to samozřejmě moc nešlo, protože furt to byl takovej, dá se říct, začátečník, on se k tomu dostal vlastně až k dospělosti. Ale postupně se začalo jako velmi rychle zlepšovat a v roce 1967 vyhrál první turnaj. No, on se otrkal velmi rychle a my to říkáme, že mu to ze začátku nešlo, nebo že tam má i nějaký prohry, ale to je hlavně proto, že v té další fázi té kariéry on už potom neprohrál.
Jo, tam už je to jedno vítězství za druhým a on vlastně ukončil tu sportovní kariéru tu, v té profesionální fázi. Vlastně bez jediný porážky, což samozřejmě jako hodně norisovský. No, tak jako víc norisovský to být nemůže. No a tyhle ty výsledky samozřejmě na těch sportovních akcích zaujaly i Bruce Lee. Nejenom Bruce Lee, oni zaujali spoustu docela známých a důležitých lidí. Já přeskakuju tady vlastně. No. Norris byl sportovní hvězda a každý, koho trošku zajímali bojový umění a chtěl se jim věnovat, tak asi doufal, že ho bude učit právě někdo jako on. Vlastně nejlepší Američan, který umí nejlíp kopat. Takže na jeho hodiny postupně chodili třeba zpěvák Donny Osmond, chodila tam Priscilla Presley, což byla manželka Elvise a herečka, kterou znáte třeba z Bláznivých střel. Ale chodil tam třeba i Steve McQueen nebo jeho syn Chad McQueen, který zkoušel v 90. letech taky trošičku herecky prorazit, ale nikdy se mu to úplně nepovedlo, natočil pár průměrných Bček. Ale Norris se vlastně díky tomu dostal do takové lepší společnosti a seznámil se s Brucem Lee, který už tehdy měl kariéru docela slušně rozjetou. Hrál v seriálu Green Hornet a hlavně se ti dva sedli právě jako sportovci a jako odborníci na to bojové umění a stali se z nich velký kamarádi. No, nikdy se nepotkali na nějakém turnaji, že by šli proti sobě, ale i Bruce Lee v podstatě dával o sobě veřejnosti vědět pomocí podobných exhibic jako Chuck, kdy tam předváděl ty svoje pěsti, ten one inch punch, velký kopy a měl tam samozřejmě i ty přednášky s těma svýma moudrama a to zase bych řekl jako hodně ovlivnilo Chucka, takže jako si sedli nejen co se týče té fyzikality, co se týče nějakých výsledků a jako hmatatelných úspěchů v těch bojových sportech, ale i na základě toho spirituálního pohledu na celou tu problematiku bojových umění. Ale furt je to Kalifornie, furt je to Hollywood, samozřejmě s kariérou policajta už Chuck tehdy asi úplně nepočítal, ale někoho jako je on prostě museli dostat před kameru. Poprvé se to stalo v roce 1968, kde měl malinkou roli ve filmu Dům sedmi rozkoší, což zní jako fakt lacený porno, ale je to špionážní komedie s Deanem Martinem, prakticky nestojí za pozornost ani ten film, ani ta rolička, ale bylo to poprvé. Ale nějak zásadně to Norris asi nechytlo, protože si dal potom pauzu až do roku 72, kdy se před kameru vrátil a to hlavně proto, že o to poprosil právě Bruce Lee, který scháněl záporáka do Cesty draka. Tak, Cesta draka byl takový vyloženě kosmopolitní projekt. Bruce Lee si tím chtěl dokázat, že umí všechno líp než všichni ostatní v Hongkongu. To znamená, sám si to zaprodukoval, byl nejen před kamerou, ale i za kamerou. Odehrává se to v Římě a je tam spousta amerických protivníků, evropských protivníků. Zkrátka je to takový mix, je to do dneška úžasný film. Možná, dost možná jeho nejlepší, nebo aspoň já ho mám jako nejoblíbenější. A do jistý míry v tom hraje roli i ta péče, která je věnovaná těm bitkám, těm vzájemným duelům. Tam to ke konci hezky leveluje, jako ve videohře, že jdete od toho silného záporáka k ještě silnějšímu a na konci přijede Chuck Norris. A Chuck Norris, kterýho teda bych řekl, že někteří jeho fanoušci, který ho znají právě jenom z těch reklam a z Volkera, Texas Rangera, by ho možná ani nepoznali. On je tady blondiák, je tady vlastně boholenej. Ale zarostlý je dost, ale ne tam, no, kde jasně, jste čekali. No. Ale on je jako hrozně veliký. On není vysoký, ale... Tady je hrozně udělaný. Je to je teda jako šílená korba. Ale tu roli dostal nejenom kvůli tomu, že je korba a že byli kámoši s Brucem Lee, ale právě proto, že žádný jiný herec ani sportovec nebyl schopný toho Leeho stíhat a tu jeho rychlost. Takže ta finálová bitka by za jiných okolností asi nevypadala tak strašně dobře. Samozřejmě Norris byl záporák, takže v ní musel prohrát. Ale od toho Leeho se to trošku člověk bojí, protože Norris tam dělá opravdu zlý věci a ty jeho kopy vyloženě bolej. Po letech se Norrise zeptali, jak by to jako asi dopadlo v reálu a on jako bez mrknutí oka řekl, že Lee by ho zabil, kdyby to mělo být jako doopravdy. Samozřejmě těžko říct, jestli z něj mluvil kamarád nebo z něj mluvila pravda, ale já bych se taky asi vsadil na toho Bruce. Když to vidíte, je to neuvěřitelně... intenzivní, ta bitka je sice dlouhá, jsou tam místama prostoje, ale ty prostoje jsou k tomu, abyste vyloženě, ta kamera vyloženě jako
zůstává na těch bojovnících, abyste si je mohli prohlídnout. Ona to vlastně, ona to hrozně připomíná bojovky potom, bojový hry. A je tam rozcvička, rozcvičku už dneska neuvidíte v žádném souboji, protože v Hollywoodu dneska prostě všichni honem, honem, honem. Nemáme čas na, máme čas na minutovou bitku, takže nemůžeme strávit minutu rozcvičkou. A tady minutu strávíte opravdu v tom koloseu tím, že oni se rozcvičujou. Což je naprosto regulérní, když máte souboje na život a na smrt, tak nechcete, nechcete si natáhnout šlachu hned při druhém úderu. Jo, když jdete do posilovny, tak se pravděpodobně taky rozcvičujete, ale tady to bylo krásně. Bruce Lee i tu rozcvičku využil k tomu, aby zdůraznil ty rozdíly mezi těma protivníkama, že on je ten pružnej a ten super rychlej. A Chuck teda, ne že by byl pomalej, ale tam vidíte kdykoliv, kdy on švihne rukou nebo nohou, tak vidíte tu obrovskou masu. On je opravdu takový skoro Hulk, jo. Není to samozřejmě, nemá jakoby vyrýsovaný svaly jako Arnold nebo jako Lou Ferrigno, ale zkrátka nechtěli byste od něj dostat tou lopatou. Má to postavu vyhazovače takovýho. A máte pocit, že proti tomu Bruceovi, že kdyby ten Bruce jednou nestihnul uhnout a opravdu dostal tu přímou ránu, tak to s ním otřese, což ostatně jako potom zbytek toho souboje dokazuje. A no Chuck tam předvádí úžasné věci, ale hlavně schytává poměrně do stran. Bruce Lee, když natáčel v Hollywoodu, tak se traduje, že on těma kaskadérama, ne že by jima trochu pohrdal, ale věděl, že je lepší než on. A je to trošku kontroverzní teda, ale on ty kaskadéry... Viděli jsme Tarantina, že jo? Ano, ano. Je to, v tom Tarantinu je trošku, trošku zrnko pravdy, že on ty kaskadéry občas trošku jako proháněl. Jo, že třeba nějakýho trefil, protože kaskadér nestihnul včas uhnout a tak. Což samozřejmě vypadá dobře na kameře, ale neprospívá to úplně vztahům na pracovišti. No a Chuck Norris do toho šel a mám pocit, že mu to Bruce i řekl, hele, já chci, aby tenhle souboj vypadal opravdu špičkově. Takže když ti tamhle třeba strhnu z hrudi ochlupení, nebo tě trefím nohou v plný rychlosti do hlavy, to osobně. Tak, tak to musíš vydržet. Klasický kaskadérský, že bolest je dočasná a sláva je věčná. Myslím si, že některé ty modřiny, které tady má Chuck už v půlce toho souboje, tak se na nich ty make-upový holky ani moc nenadřely, protože některé z nich jsou opravdu skutečný. No, souboj to je samozřejmě legendární. Mám pocit, že pak byl vidět i v Game of Death, pokud se nepletu, v nějakém přestřihu. No, je tam nějaký flashback nebo no, něco, ale to je taky kontroverzní, protože Game of Death se dodělávalo po Bruceově smrti a zmixovala se tam ohromná spousta věcí a některý z nich ani nebyly copyrightově moc ošetřený. Ale mám pocit, že Norris tam taky je. No nicméně, Norris prohrál, ale i tak to pro něj byl obrovský úspěch a obrovský antré a řada jeho fanoušků, když dneska dává dohromady ty jeho nejlepší filmy nebo nejlepší akční scény, tak tato je vždycky hodně vysoko navzdory tomu, že prohraje. Takže to jenom dokazuje, jaký postavení má vůbec tato scéna sama o sobě v těch dějinách těch bojových filmů. Ale furt to nebylo na vstup do Hollywoodu. Těžko říct, jestli se Chuckovi nechtělo, nebo prostě si Hollywood myslel, že ti cvíc předvíc neumí. No, musíme si uvědomit, že tohle byl film, který Bruce točil spíš, aby vytřel zrak v tom Hongkongu. Samozřejmě se dostali do Ameriky, ale tady se to šířilo skrz ty diaspory. A i když tu Bruce byl populární i díky tomu seriálu, tak ta skutečná nesmrtelná popularita v úvozovkách ho čekala až v podstatě po jeho smrti. Takže Chuck Norris si zahrál záporáka, ale v podstatě jako na tom CVčku, který někam nes, tak měl, hele, tady jsem dostal přetržku od Bruce Lee. Což úplně není to nejlepší doporučení v tom začátku, takže potřebujete nějaký kamarády, který by se za vás případně přimluvili. O nich kamarádů naštěstí měl docela dost a Steve McQueen byl poměrně dost vlivný kamarád. Nejenom v tom, že by mu sehnal role, to vlastně ani ne, ale spíš ho dokázal přesvědčit, aby to v tom Hollywoodu zkusil, aby se toho nebal a aby začal chodit na lekce herectví. Asi můžeme takhle zpětně říct, že moc tam nechodil, že to asi trošku flákal, ale stačilo to na to, aby se k nějakým rolím dostal, aby to v tom Hollywoodu opravdu se odvážil zkusit a postupně se třeba i prosadit. I když to nakonec dopadlo možná malinko jinak a k té slávě se dopracoval trochu oklikou, no vyšlo to, no. Takže Steve McQueen a Bruce Lee jsou asi nejdůležitější lidi, kteří Norris se ovlivnili v tom, aby se stal hollywoodskou hvězdou. No. No, ten první film to je takový předjezdec v podstatě, že jo. Masakr v San Francisku vzniknul ještě v hongkongské produkci, v podstatě to byl takový dozvuk té cesty draka, tím, že Chuck Norris najednou byl populární, že jo, protože byl to člověk, který dokázal
dokázal toho Bruce Lee aspoň jako udeřit. Tak to samozřejmě pro hongkongský fanoušky byla velká věc. Já tady jenom připomenu, v Hongkongu v této době je to taková kulturní věc, že se za ty záporáky dost často obsazovali ty zlí bílí muži, který většinou byli mnohem větší než ty Asiati, a ty Asiati je nakonec teda porazili. Že? A tady samozřejmě měli zlýho bílého muže, který už byl prověřený, a tím, jak se porval s tím Brucem, tak byl jako opravdu hodně zlej. Přesně, a lidi věděli, jo, říkali, hele, Chuck Norris, jo, to je ten, co byl v Cestě draka, takže najednou doslova přes noc byl Chuck Norris v Hongkongu velká hvězda, a ty producenti toho masakru v San Francisku z toho hodlali využít. No, ten... Jo, vidíte, že tam je masakr v San Francisku, tak už ten název napovídá, že se to asi neodehrává v Hongkongu, ale točilo se to víceméně za jejich peníze. Jinak ten film samozřejmě není příliš dobrý, do Ameriky se dostal až po několika letech, až když už tam byl Norris docela slavnej, ale byl to začátek, byla to vlastně poměrně velká role, větší než byla ve Way of the Dragon, ne tak dobrá samozřejmě, ale... Počítá se to a nějak každý začít musí. Když se mluví o prvním opravdovém filmu, takže jako filmu, který natočil v Americe, tak to byl Bourák, což je takový kamionácký thriller říznutý, řekněme, westernem. Je to fakt jako trošku divný film, ve kterém Norris pátrá po svým bráchovi, který zmizel v nějakém městečku, kde jsou skorumpovaný policajti a zlej soudce, který posílá lidi na smrt, a on tam samozřejmě musí všechny zmlátit. Ten film není podle mě dobrý vlastně vůbec v ničem. Tam ani nejsou žádný... Ale je o kamionácích. Je o kamionácích, ano, to jako díky tomu se na ně dá samozřejmě aspoň trošku koukat. Ale tam vlastně nejsou ani bitky, protože tady nastal ten problém, že to bojový umění sice uměl Norris, ale jako neměl v Hollywoodu prakticky vůbec nikdo. A takže tady jsou nějaký... Tam jsou asi dva kopy s otočkou, ale jinak po něm jde někdo s flaškou a to je tak všechno. Jo. Ale... Nějakým způsobem se to natočilo, nějakým způsobem se to dostalo mezi lidi a byla to hlavní role, takže to se počítá. Ano, ale až ten další film, pokud budete nějak kompletovat filmografii Chucka Norrise, budete se chtít podívat na ty filmy, které jsou opravdu dobrý, nebo ale, aspoň pamětihodný. Než se k ním dostaneme, ještě přečtu chytrou větu, že Norris před tím Bourákem totiž odmítl další filmy, protože hledal projekt, který by ho oslovil příběhem a hlavně, aby ho zasahl emocionálně, takže se stal hrdiným kamionákem. To ty začínající herci mají tyhle řeči do časopisu a pak se toho někdo chytne a o 40 nebo 50 let později to zmiňuje. Ano, takže tak. Ale první hit přišel v roce 78, i když to zdaleka na začátku nevypadalo. Jmenuje se to Správní chlapi nosí černou. Což je podle mýho názoru jako velmi cool název. Ano. Good guys wear black. A dneska to opravdu patří do toho panteonu těch povedených Norrisovek. Nicméně tenkrát, když to Norris natočil, dokonce i s režisérem, který už měl za sebou některé úspěšné filmy. Točil to Ted Post, který dělal Magnum Force, dvojku Drsnýho Harryho, která podle nějakých lidí, kteří ale pochopitelně nemají pravdu, je lepší než jednička. Ale byl to etablovaný režisér, ten film byl rozhodně větší a ambicioznější než ten Bourák. Rozhodně to vypadalo jako film a mělo to i něco jako ambiciozní příběh. Vlastně se to točí kolem členů elitní jednotky, která působila ve Vietnamu, který začnou za podivných okolností umírat. Trošku se do toho přimotají nějaký mocný politici, kteří chtějí zatajit nějaký nehezký věci z minulosti. A já si myslím, že na Norrise to byl vlastně docela ambiciozní projekt, minimálně po té příběhové stránce. No, jenže možná byl až moc ambiciozní, žádný studio v Hollywoodu to nechtělo distribuovat. Takže Chuck Norris přemýšlel, jak to do těch kin, jak to těm lidem dostat. Tenkrát ještě nebyly žádný VHSky, prostě museli jste jít do kina, pokud se chtěli vidět film. A tak Chuck Norris se rozhodnul, on měl nějaký peníze, ať už z honorářů, nebo z provozu toho svého studia, do kterého furt chodili nějaký žáci. Tak si řekl, OK, tak jsme v Kalifornii, kde jinde by to mělo mít nějaký bas, než právě tady v Hollywoodu, tak si pronajmeme pár kin, uděláme tomu nějaký hezký plakát a zkusíme nalákat lidi na bojové umění, na nějakou tu brutalitku. A ten recept zafungoval a ty lidi opravdu se do toho začali hrnout. A jakmile se začali ty lidi hrnout do těch pronajatých kin, tak začali mít zájem ostatní kinaři, kteří to chtěli promítat u sebe. A tím pádem se spustila lavina a najednou po pár týdnech Správní chlapi nosí černou se promítalo v půlce Los Angeles. Přesně tak, ten film stál $1,000,000, utržil jich 18 a tím, že Norris vlastně obešel studio a
jeho distribuční model vypadal, když si to představuju, takže jezdili jeho kámoši s autem po Los Angeles a Kalifornii a vozili to v kufru, tak na tom vydělali jako velmi solidní peníze, protože šli úplně mimo systém, ale ten divák si je nakonec našel. Těch diváků bylo, jak jsme říkali, docela hodně. Oni byli opojení tím úspěchem, že vlastně velmi krátce potom natočili další film, se kterým to dopadlo podobně. Ten se jmenoval Oddíl 1, tam Norris trénoval policajty a těm šel někdo po krku, protože zlí gangstři si najali mistra bojových umění. Já si pamatuju, že jsem to kdysi dávno viděl a hrozně jsem měl problém na to koukat, protože to je samozřejmě tak strašně jako jednoduchý a hloupý, že když se v nějaký 20. minutě objeví nějaký Norrisův kámoš, se kterým zápasil ještě když sportoval a umí bojový umění a nikdo jiný ho neumí, tak se říkám, to přece musí být ten záporák, aby se to mohl Norris s někým ve finále rozdat. Ale bylo to tak snadno čitelný, že jsem celou dobu přemýšlel, proč on to není a kdo jiný by to mohl být, aby to nakonec samozřejmě byl on, protože to je Norris ze 70. leta. Jo? Takže ten film je zajímavý tím, že tam je další Američan, který něco umí, se kterým na konci je docela i zajímavý a docela drsný souboj. Teď si teda nevybavím jméno, nebyl to herec, byl to prostě fakt Norrisův kámoš, který taky mlátil lidi a občas se potkli na turnajích. Ale ten distribuční model byl úplně stejný jako u Správní chlapi nosí černou a opět to vynezlo docela solidní peníze. No a protože najednou se ukázalo, že ve městě je nějaký týpek, co mlátí lidi. A slaví kapitální úspěch v tom box office, tak najednou měl Chuck Norris dveře otevřený a začali se mu připravovat ty projekty tak nějak na tělo, protože už bylo vidět, že hele, umí bojový umění, těhle lidí tady na konci 70. let zas tak moc nebylo. A lidi to vidět chtějí. A lidi to vidět chtěli, ano, už nastupovala ta asijská horečka, pomalu, ale jistě. A objevil se Osmiúhelník, což je film, který mám rád z mnoha důvodů. Už jsme ho řešili i v našem ninjovském speciálu. Tak, jsou tam ninjové, je tam Lee Van Cleef, záporáka tam hraje Richard Norton, je teda pod ninjovskou maskou, takže není vidět, ale Richard Norton je vlastně dá se říct klasik bojových filmů, ať už jako kaskadér, anebo jako herec B-čkových věcí. Ano, on byl původně bodyguard u řady slavných hudebních skupin a dostal se při tom cestování po světě, samozřejmě po koncertech a tak, tak se dostal i do Hongkongu a tady opět zapůsobil ten fenomén Guai Lou, ono to má vlastní jméno, v kantonštině, těch zlých bílých mužů, kdy prostě ho někdo viděl jako toho vyhazovače, toho bodyguarda na tom koncertě a říkali si, to ten je vysoký, a neumíte náhodou nějaký bojový umění? No náhodou jo, docela jo. Hele, my tady točíme film se Sammo Hungem, nechtěli byste si tam zahrát malou roličku? My vás zmlátíme, dostanete nějaký peníze, bude to všude v kinech. Proč ne? A nakonec toho vyšla celkem slušná kariéra. Norton si zahrál opravdu v několika filmech Sammo Hunga, zahrál si se Cynthia Rothrock, která se tam dostala podobným způsobem, samozřejmě s Jackie Chanem. Takže jeho kariéra v hongkongské kinematografii byla poměrně slušná a zároveň se tady objevil vedle Chucka Norrise. Tím chceme říct, že ten člověk má charisma a umí kopat. Takže to, že se sešli konečně dva lidi, kteří něco umějí před tou kamerou, tak to z toho souboje dělá svým způsobem trochu milník. Charisma v tomto případě opakujeme, není vůbec důležitý, protože Norta neuvidíte, ale kopat umí. I když hoří. Já mám teda trošku radši ten další kousek, což je Oko za oko, protože to je takovej, řekl bych, že tam měli už trošku větší ambice a doufali, že toho Norrise posunou do té vyšší herecké ligy. Ne vložně té akční, ale té herecké. Byla to vlastně detektivka, ale furt jako Bčková, skončí to tím, že musí zmlátit spoustu lidí. Ale kromě Norrise se tam objevili třeba Christopher Lee, objevil se tam Richard Roundtree, což byl první šéf, myslím, že tam byl Mako, pokud se nepletu. A byl tam můj oblíbenec profesor Toru Tanaka, což je takovej malej, ale strašně jako gigantický svým způsobem. On je stejně vysoký jako široký. No, on je dokonce menší než Chuck Norris. On v tom filmu musel nosit boty s podpatkem, aby vypadal jako, že je fakt jako obrovský. Ale on je, já mám pocit, byl spěrač nebo zápasník a je prostě gigantický. Oni teda do té role chtěli Andreho the Gianta, ale neměli na něj peníze, takže tam je profesor Toru Tanaka. Se platí od centimetru ty honoráře. A toho vlastně můžete znát třeba z Běžícího muže, kde hrál Sub-Zero. A ne toho Sub-Zero. Já to mám prostě rád, ale taky tou bezelostností díky tomu, že tam je prostě Christopher Lee, tak kdo asi bude zlej, že jo, když tam je Christopher Lee. A myslím si, že se to tehdy docela povedlo. Ono je samozřejmě nutné říct, že ty filmy nebyly v kinech až takový hity, ale v 80. letech nastupovalo video a tam tenhle ten žánr
v této jednoduchosti slavil obrovský úspěchy. Takže podobně jako třeba Charlie Bronson, který, když se člověk podívá na ty věci, co tehdy točil, tak nebyly úplně dobrý a úplně úspěšný, ale reálně byly. Je to tak. K tomu se dostaneme za chvilku. Ta půlka osmdesátek pro Chucka byla právě ve znamení toho fenoménu VHS a ve znamení zase dalšího ďábelského distribučního modelu, ale tam budeme až za chvilku. Nejdřív se nám Chuck tady upsal MGM po dalším jako úspěšném filmu. On ještě před MGM zkusil trošku experimentovat a on natočil Tichou zuřivost, což je trošku horor, protože jde po krku psychotickému zabijákovi, který je díky nějakému vědeckému experimentu téměř nezničitelný a malinko se to pokouští třeba do Halloweenu, ale reálně to samozřejmě všechno bude řešit kopy s otočkou. Všichni víme, že Chuck Norris by klidně Michaela Myersa ukopal, takže tenhle ten záporák to má taky spočítaný. Ale je zajímavý podívat se na to, jak to zkouší v tom hororovém odstínu. Pak teda přišlo MGM, což teda znamenalo, že Chuck jde opravdu do té první ligy a že bude spolupracovat s velkýma studiema, velkýma filmařema a velkýma hercema. Aspoň... A že se bude nejen prát, ale bude i hrát. Přesně tak. Aspoň tak on se to představoval, ale velmi rychle. Vlastně hnedka první film ho vyvedl z omylu, což byla Vynucená pomsta. Viděl jsi to? Myslím, že jsem z toho viděl nějaký scény, nevím, jestli jsem to viděl. Právě, no. Ale je to, no přesně, tady i Chuck to říkal, Chuckovi se to tenkrát nejlíbilo, byl poměrně kritický, ale byl už zaháčkovaný v té smlouvě, takže nemohl moc nic dělat. On si neuvědomil, že to velký studio ho bude chtít napasovat přesně do té škatulky, kvůli který ho kupuje v úvozovkách. Mm. A pro něj to bylo trošku zpátečnický, on se chtěl posouvat směrem dopředu, ale oni v něm viděli opravdu jenom ten stroj na ty otočky. No, je to zase akční film z Hongkongu, kde on musí bránit svý kámoše, tuším, že pracuje v kasínu nebo něco takového. Není to extra zajímavý ani režijně, ani po té bojové stránce. A kritici tomu tehdy vytýkali, že to strašně připomíná filmy 70. let, což nebyla pochvala. V podstatě to působilo zpátečnicky a jako něco, co Norris kdysi už točil a z čeho už se dokázal vymanit a byl právě připravený se posunout, ale to studio o ten posun absolutně nemělo zájem. Tak... Ten film nebyl ani komerčně moc úspěšný, což pravděpodobně Chuckovi pomohlo v tom, že se chtěl z té smlouvy nějak vyvázat a MGM si řeklo, OK, my vlastně nemáme nějaký další rozumný projekty pro tebe. A nevěděli moc, jak s ním naložit, trošku je možná vyděsilo, že zatímco když on si distribuoval filmy sám v úvozovkách, tak to vydělalo velký peníze, tak teď najednou z toho byl propadák a tak se rozhodli, že ho teda pustí k vodě. No naštěstí se ho tam velmi rychle ujali, protože v Hollywoodu byli i lidi, kteří pro Chucka ty projekty měli připravený a byli rádi, že ho měli ve svých stáji a to bylo studio Orion Pictures, který... Já jsem měl hodně rád a tehdy vlastně v 80. letech se těch akčních věcí nebálo. A tady vznikla s Norrisem možná jeho nejikoničtější věc a to je Osamělý vlk McQuaid. To já mám úplně nejvíc nejradši, protože to, já nevím, jestli bys to nazval neo-western, ty jsi přes ty westerny jako větší odborník. Já bych se nebyl říct, že to je neo-western, nebo minimálně to chtěl být neo-western. Je to film, který se odehrává v Texasu, hodně, hodně na jihu, takže tam jsou všichni chlupatý, spocený, vošklivý a zaprášený. Lastaj pivo z plechovek. Přesně a tak. A mají obrovský takový ty přizvednutý pick-upy. No a záporák je tady David Carradine, což tehdy byla taky docela velká hvězda bojových filmů, i když on s tím bojovým umění takovým kamarád se nebyl. Ale má tuto charisma, nosí obrovský prsten a je to hrozný, ale hrozný hajzl. Je to hrozný hajzl, který kšeftuje se zbraněma. A Norris a Richard Steve Carver chtěli udělat ten akční film tak, aby připomínal spaghetti westerny. Já si myslím, že ta snaha tam je vidět docela hodně. Ta snaha je od prvních not soundtracku je docela značná. Jo, ale je to podle mě přesně to, co Norris chtěl, kam se chtěl posouvat, protože samozřejmě asi neměl ambice začít hrát v biografiích nějakých básníků a podobně. Furt chtěl hlavně mlátit lidi, protože nic moc jiného neuměl. Ale tady dostal šanci mlátit je trošku stylovější a trošku jinak. Tady ta postava má opravdu nějaký zákulisí, má nějakou motivaci, krásně s ní projdete skrz ten děj, ty bitky mají i vždycky nějakou záminku. Zkrátka dává to dohromady všechno dokonalý smysl a i když je to velký Bčko,
tak je to vlastně hrozně fajn. Yeah. A najdete tady ty kořeny toho Volkra Texas Rangera. Tohle je sice McQuaid, jmenuje se jinak, ale dokážete si představit, že tenhle týpek. Tak, on, Volker samozřejmě není oficiálně spin-off nebo něco podobného, ale Norris ví, že McQuaid je jeho dost možná nejslavnější role, ještě asi s Braddockem, takže věděl, z čeho má vycházet a určitě bylo jednodušší jít ve stopách texaského rangera než vietnamského veterána. A myslím si, že si strašně užil tu přehrocenost té postavy, protože ten jeho hrdina je fakt úplně jak z jiného světa. Fakt je to takovej ten super drsnej kovboj z 19. století. Geniální scéna, kdy oni ho s jeho dodávkou zakopou pod zem. Oni ho zasypou nějakým štěrkem v bagru nebo tak. Nějaký dva bagry ho zasypou obrovským štěrkem, tím ho chce samozřejmě Carradine jako vyřadit ze hry, ale aby to vypadalo jako nehoda. A Chuck Norris si dá teda to pivo v té plechovce, že jo, pak rozmačkne tu plechovku. Zařadí podobně jako Vin Diesel v Rychlá zběsile, takhle tam zakvedla jako v bramboračce tou řadící pákou. A i když nemá dusík, tak vyjede z toho hrobu a dá všem přes držku, ale úplně neskutečně. Ne, je to super film a pokud vážně znáte jenom toho Volkra Texas Rangera, tak tohle je první věc, kterou bych doporučil úplně jako přestaňte nás třeba poslouchat, běžte si to sehnat. Protože tohle je... Je to nejnorisovější Norris. Ano, tohle je film, který bych doporučil člověku, který si myslí, že Chuck Norris je takový legrační pantáta, který ho viděl, já nevím, v reklamě na T-Mobile a v reklamě na Total Gym. Tohle je film, který vám ukáže Chucka Norrise opravdu v absolutní formě a s charizmatem vytočeným na jedenáctku. Je to samozřejmě trochu srandovní, to bylo nejspíš i v té době, kdy to bylo v těch kinech, ale má to svoje kouzlo, má to svůj šarm. Roger Ebert dokonce tehdy tvrdil, že se z toho stane klasika. A myslím si, že to bylo docela odvážné tvrzení na tu dobu, ale měl pravdu. Ale měla pravdu. Roger Ebert, sedíčko na správném místě. A v roce 1983, aby toho nebylo málo, tak vznikla ještě videohra Chuck Norris Super Kicks. Už tehdy byly videohry, jo? No, a je to docela asi hnusný. No, byl na vrcholu, no, ale my si řekneme, proč na tom vrcholu byl. V Hollywoodu vlastně už fungoval, dejme tomu, 10 let. Měl tam docela zajímavou pozici vybudovanou, nikdo neměl moc jako snahu ho z ní vyšachovat a asi ani schopnosti, takže můžeme asi říct, že v tom roce 83 potom McQuaidovi to už byla opravdová hvězda. Musíme si uvědomit, Steven Seagal se teprve ještě chystal na svoji kariéru, Jean-Claude Van Damme ten byl ještě pořádně daleko. No a Arnold sice už uměl máchat mečem jako Conan, ale furt neuměl pořádně anglicky. Přesně tak. Arnold a Sly, ty vždycky, když potřebovali nějaký bojový umění ve svých filmech, tak si tam obsadili proti sobě někoho, kdo udělal tři otočky a oni ho pak zahodili oknem. Takže to bylo tak celý, ale sami se do ničeho takového nepouštěli. Já myslím, že to bylo jedině dobře. Uh-huh. Takže pro Chucka Norrise se tam bylo v okno, ne kterým by proskočil nebo by někoho prohodil, ale v okno, který mohl zapůsobit na ty americký diváky a naštěstí se našli lidi, kteří ho dokázali využít. Přesně tak, oni samozřejmě akční hvězdy byli. Ne ten Stallone, ne ten Schwarzenegger, který se teprve rozjížděli, ale byli tady Clint Eastwood, byli tady Charlie Bronson, furt ještě fungoval John Wayne, byl tam Steve McQueen, občas samozřejmě i jiní herci to zkoušeli, ale pořád tam fungoval takový ten dozvuk toho westernového žánru a ta americká tradice lidi spíš střílet než mlátit. Jo, Chuck Norris měl už nejen potom McQuaidovi, měl ten image toho tradičního, toho autentického Američana, že jo? Jo, ten klobouk, bratka, a to se říkám za chvilku, já tady mám na tři body a ten první bod je právě to bojový umění, protože Norris spolehal právě na to bojový umění. Když byly bitky v amerických filmech předtím, tak to většinou byly takový boxovačky nebo takový hospodský rvačky, které nebyly vůbec špatný, ale... Bylo to takový jednoduchý a vědělo se, že ty akční scény a ty akční filmy musí stát na něčem trošku jiném. Takže... No, byl tam už ten vliv, vkrádající se vliv té post-leeovské horečky. Samozřejmě všichni si uvědomovali, jakým způsobem ten Bruce Lee fascinoval ty davy, protože nabídnul něco úplně jiného. Bylo to neuvěřitelně exotický. A Chuck Norris na začátku těch 80. nebo v té první půli ještě furt operoval, přesně jak si řekl, v tom váku. Americká kinematografie nemohla nabídnout nic podobného nebo srovnatelného. A ten import z té Asie, tak ten ještě narážel na nějakou hranu. Samozřejmě promítaly se filmy Jackieho Chana v takových těch Chinatownech a tak podobně, ale než se doopravdy rozjel ten VHS-kový trh, tak ty lidi se neměli k ním jak dostat.
A přeučit Charlieho Bronsona na mistra bojových umění, to prostě není práce na půl roku. Že? Ale tak, byli tady producenti, kteří jako měli ambice vyplnit to vákuum. No důležitý prostě je, že Norris to uměl a dokázal to nabídnout a ta konkurence tehdy nebyla velmi, velmi málo vidět. Takže když přišel a vymlátil celou hospodu, tak to vypadalo podstatně věrohodnější, než to dělal třeba ten Clint Eastwood, kde se opravdu spoléhalo na tu sílu a možná občas trošičku i na nějaký jako humor a nadhled. A máme tu dvojici těch filmů, který mám hrozně rád. Jasně, jsou no, nikdy neprohrát a vždycky zvítězit. Ale tam říkám, zrovna to jsem myslel, tam se trošku hraje do té komedie, že to je. Jo? No jasně, tam jsou ty pravý háky, levý háky, jo. Je to trošku ta, není to škola Terence Hilla a Bada Spencera, ale je to přesně, jak si řekl, hospodská choreografie. Ale je to hospodská choreografie i v tom smyslu, že tam se všichni s každým. Jo? A nic proti tomu, nic vypadá proti to tomu, dobře, a, je to... A Norris byl schopný do té hospody přijít, tvářit se, že ji vybílí sám a pak to udělat. Jo? Takže tam byla podle mě, to byl podle mě první důvod, proč on uspěl. A druhý, možná ještě vlastně mnohem důležitější, je, že byl Američan. Jak jsme říkali, Američani to tehdy prostě neuměli, nikdo to nedělal, nikdo to neuměl, přišlo to až pořádně, dá se říct, už v 90. letech. A zároveň, a tak to byli Evropani. Co si budeme povídat, furt tam platí to Buy American, prostě k tomu domácímu šampionovi budete tak, no. Mít větší náklonost. On to kromě Norrise to zkoušel třeba Jim Kelly, což byl ovšem Afroameričan, který dělal spíš blaxploitation filmy, mohli z toho vidět v Enter the Dragon, a byl šikovnej, ale nikdy se neprosadil a byl cílený takový dost specifický publikum. V 80. letech se začali objevovat třeba i vrestaři, zkoušeli to Hulk Hogan, zkoušel to Roddy Piper, ale to je taky trochu něco jiného, taky to je spíš o té síle, ne je to o té eleganci těch bojových umění. Takže pokud jste chtěli bojový umění a aby tam byl Američan, nakonec tam byl stejně jenom ten Norris, který ho postupně začal nahrazovat Steven Seagal. Ty filmy jsou si velmi podobné, často je dělali i stejní lidi, o tom ještě bude řeč. A pak až na konci těch 80. let přišli Van Damme s Landgrenem, ale to jsou Evropani. Takže vlastně ta tradice toho bojového umění na plátně úplně americká není. Můžu vytáhnout kanón už? Vytáhni kanón. Tak. Naštěstí jsme tady měli producenty, kteří měli toho Norrise vyhlídnutýho a měli vyhlídnutý i některý témata, který se v těch amerických filmech neobjevovaly. A byl to Menahem Golan a Joram Globus, který založili skupinu produkční firmu, studio, nezávislý, Canon Group. O tom bychom si tady mohli povídat dlouho, ale my... Jednou asi budeme. My úmyslně nebudeme odbočovat, protože to je opravdu na samostatný téma, který patří stejně tak do Movies on Life speciálu, jako do encyklopedie akčního filmu. A je to neuvěřitelně srandovní a zároveň fascinující kapitola hollywoodské historie. Nicméně tyhle dva pánové se zhlídli v té ninjovské horečce. Protože věděli, že nastupuje, ona se objevila i knížka o ninjích a Hollywood jí chtěl dokonce adaptovat, ale oni si řekli, my je předběhneme. A to si mimochodem řekli u spousty věcí, k tomu se za chvilku ještě dostaneme. A chtěli natočit amerického ninju. Mimochodem, v té době už měli Chucka Norrise zaháčkovanýho, takže Chuck Norris, to tady trošku předbíhám časově, ale Chuck Norris měl hrát v americkém ninjovi hlavní roli. Mm-hmm. Dokonce existují i plakáty s Chuckem Norrisem na obálce. Ale on si odmítl oholit, ne? Ne, on se odmítnul jako schovávat za nějakou masku obecně. Proto i na tom plakátě vidíte Chucka Norrise. Jako vidíte to tělo toho ninji, ale nemá tu klasickou ninjovskou masku, ale je tam Chuck Norris. A Chuck Norris, když viděl, že bude muset nějakou část toho natáčení, včetně těch akčních scén, strávit za tou maskou, tak toho samozřejmě naštvalo a říkal si, tak já když budu mít bojovou scénu a budu tam v masce, tak si lidi třeba budou myslet, že to nejsem já. Jo, takže trošku tam to ego pracovalo, oni nakonec teda obsadili Dudikoffa, ale Norrisovi samozřejmě vymysleli jiný projekty a zajímavý. Tak, vymysleli mu Missing in Action, série, která se točí kolem veterána z války ve Vietnamu, který tam v prvním filmu přichází osvobodit zajaté spolubojovníky, ve druhém zjistíme, jak se on dostal do zajetí. A ve třetím tam hledá svoje dítě, o kterém nevěděl, že existuje. Což je hrozně srandovní, protože... Dvojka a jednička měli původně jít v opačném pořadí do kin. Protože byli tak natočený, ale oni zjistili, že dvojka je o dost lepší, že se jim víc povedla. Tak si řekli, OK, tak uděláme z jedničky prequel a bude jako druhá. A zároveň ta dvojka šla do kin proto, že oni už věděli, že se připravuje
že se připravuje dvojka Ramba, která má v podstatě identickou storyline, protože ten scénář, nebo ten nástřel scénáře od Jamesa Camerona mimochodem, k druhému Rambovi, tak obíhal Hollywoodem poměrně dlouho. Byly tam i nějaký přepisy, Stallone nad tím potom strávil čas, spoustu věcí tam Cameronovi vyhodil. A bylo to v podstatě takový veřejný tajemství. A nějak se to kolem nich taky obíhalo, protože Canon a Carolco tenkrát byly dvě velký nezávislý studia v Hollywoodu. No a oni si z toho poskládali, o čem to asi tak bude. A vy teď najednou viděli, jako, že by mohli udělat něco podobného. No tak to udělali a samozřejmě to šlo do kin rychlejc. Mm-hmm. A využili toho, že ten Rambo 2 byl v podstatě tak trošku na objednávku. Že ta nálada v té americké společnosti a Reagan o tom hodně mluvil. Takže oni věděli, že když budou první, tak se o tom bude hodně mluvit. A že by to pro ně mohl být takový dobrý nástup. Jo, že budou mít konečně takový ten velký hit, na který budou chodit i lidi, kteří nezajímají ninjové a nevědí, kdo je Chuck Norris. A tak se to všecko tak nějak spojilo, že to najednou byl velký hit, že na to lidi začali chodit. Někteří dokonce objevili Chucka Norrise. Takže pro Chucka Norrise a pro Canon Group byl ten Braddock vlastně velká díra do světa. Přesně tak. A to byl ten třetí důvod, proč on je ta hvězda. Bojový umění, Američan a Vietnam. Furt to bylo veliký téma. Najednou tam byly tři filmy a dělo se tam vlastně to, co se dělo v tom Rambovi 2, kdy se o tom filmu vlastně posměšně říká, že Američani tam šli tu válku po druhý vyhrát. A Rambo to tam dokonce říká, tentokrát vyhrajeme. A Norris ji vlastně vyhrál třikrát, takže tam úplně nešlo o ty kvality, které nebyly úplně největší, ale o to, že ty, lidi chtěli, že ty lidi chtěli vidět toho Norrise, jak se vynoří z té řeky s tím kulometem a začne tam kosit ten tábor. To tam krásně uvidíte, že tam je i přeměřování pindíku trošku. Jestli má delší kvér Arnold, teda Sly nebo Chuck Norris, jo. Tam je pak vidět, jako, že si to ve trojce Ramba podle mě Stallone trošku kompenzuje. Ale ono, každý soupeřil tenkrát s Rambem. Dokonce i Komando, že jo. To jsme říkali ve speciálu, že v finále Komanda se předělalo po té, co Joel Silver viděl, nebo někdo z producentů Komanda viděl na nějaký tajný pracovní projekci druhýho Ramba a říkal, musíme trošku přidat na těch mrtvolách. Takže všichni tenkrát spolu bojovali, bylo to nejen o tom, kdo bude první, ale kdo bude mít víc mrtvol. Ale Chuck Norris se v Braddockovi cítil jako ryba ve vodě, protože válečný veterán, bylo tam to bojový umění samozřejmě. Ano, to bylo teda pro něj jako osobní projekt do značné míry, protože jeden z jeho bratrů ve Vietnamu zemřel, takže on mu chtěl složit poctu tím, že minimálně na plátně postřílí strašně moc Vietnamců a udělal to tu mě třikrát. A je tady krásný finále, protože Chuck Norris měl i tu svobodu vybrat si, řekněme, toho protivníka, nějak si udělat tu choreografii. Už je tady začátek takového toho trendu. Chuck Norris hrozně rád lámal vazy. Měl tam takový jako hezký zvuk, ten už jsme minule ukazovali u Stevena Segala, ale tentokrát tady nemáme řapíkatý celer. Já mám tušku, ale ji potřebuju. No dobrý, takže jako lámání vazu je stejně tak Segalovská jako Chuckovská. Myslím si, že tyhle dva jako single-handedly to převedli do, jako, že je to věc. Je to věc, která se dělala, je to prostě klišé. Ale ty finále v tom Braddockovi v jedničce i ve dvojce jsou velmi, velmi povedený. Protože v jednice to finále jeden na jedno je vlastně předfinále, že tam mají nějaký jako osobní souboj a pak je vykosení toho tábora. A ve dvojce je vlastně souboj, to je Sun Take-Off, myslím, ten záporák, který se objevil třeba už v Good Guys Wear Black a byl to jeden z mála Asiatů, který uměl anglicky, uměl bojový umění. No, takže myslím, že Chuck ho zabil asi třikrát nebo čtyřikrát během kariéry. V 80. letech hrál záporáky úplně všude. A trojka myslím končí tím, že Kalašníkovem se střelí bojový vrtulník nebo něco takového? No, to je zase jako variace na Ramba trojku. Tam ten záporák je právě takový ten, co má tu šarži a nemá ty skills. No, a ten vrtulník má. Ale u Braddocka se krásně ukázalo, my tomu říkáme Braddock, to je, někde to běželo jako Missing in Action, někde to běželo jako Braddock, u nás to běželo jako Ztracen v akci. Ztracení v boji. Ztracení v boji. Ale ty bojové scény tady hrozně Chuckovi sedly, protože je to krásně spojený právě s těma vojenskýma stylama. To znamená jako hodně tvrdý, hodně brutální, důležitý je co nejrychleji vyřídit toho protivníka. A na to byl prostě skvělej. A najednou to bylo něco, co se i lišilo od těch asijských věcí, které tenkrát byly ještě pořád jako hodně o gymnastice a prostě skákání sem a tam. Tady prostě se Chuck Norris, jak se říkal, vynořil z té džungle, sesekal tam hrozně rychle pět lidí prostě kombinací spalných zbraní a kopů a
úderů a zase zmizel. A to bylo prostě něco, co ty lidi jako do té doby neviděli. A bylo to hrozně lákavý. Bylo to nekompromisní. A zároveň hned z tohohle Chuck skočil do Delta Force, což byl teda poměrně ambiciózní projekt. Byla to částečně i adaptace skutečných teroristických útoků, protože samozřejmě Golan a Globus v tom byli i osobně zainteresovaní. A to byla série, u který jako Chuck Norris tam nehraje hlavní roli, je to ansámblový film a objevují se tady i zajímavý jiný tváře. Je tam Lee Marvin, je tam Martin Balsam, Robert Forster jako záporák. V maličký roli si možná všimnete Liama Neesona, ale jako fakt maličký. Je tam Steve James, tam amerického ninja, a byl to fakt jako docela veliký projekt, ta jednička. A bylo to ambiciozní, samozřejmě Canon zase doufal, že tím kontroverzním tématem zbudí nějakou vlnu zájmu a povedlo se mu to. Takže to byla trefa do černýho, ale Chuck Norris v závěru si ten film tak trošku ukradne pro sebe. No, když má motorku, která střílí z vejfuku rakety, nebo jak to tam je? Ano, ano, on tam přijede na úplně nádherný motorce a ta motorka sama o sobě je něco jako Knight Rider na dvou kolech. Je to fantastický, ale Chuck Norris potom dál v této sérii nepokračoval. Natočil dvojku, která ale byla, řekněme, typicky norrisovská, tam už to nebyla týmovka, už to bylo Chuck Norris, který má tým a jeho tým má za úkol na něj počkat ve vrtulníku a pak ho odvízt domů. A já ten film mám docela rád, protože tam je Billy Drago, což byl jako dokonalý záporák 80. let, hrozně hnusný člověk, takovej jako ještě úchylnější brácha Christophera Walkna. Ale už je to zase jako takový poměrně tradiční film, ale on jich tam natočil víc ještě těch norrisovských věcí, nejenom u Canonu. No já jsem na tu dvojku, teď se musím přiznat našim divákům, že jsem na to v podstatě dočista zapomněl, protože ona ta série potom jela ještě dál. Ona to má ještě trojku, ale tam je Mike Norris se tam hraje, nebo je tam Eric Douglas, nějaký jiný Douglas než je Michael Douglas. No a potom se na to navazovalo ještě Operací Delta Force někdy v 90, což už s tím nemělo vůbec nic moc společného, ale kromě té jedničky, kterou já mám identifikovanou s tou motorkou, a že je tam Chuck Norris a Lee Marvin, což jsem nečekal tenkrát, jako že se Chucku Norrisovi povede jako do takového ansámblu se dát. No tak Chuck Norris potom na základě tohohle, zase to byl velký film, hodně se o tom mluvilo, hodně se na to chodilo, tak najednou si Canon uvědomil, že hele, ten Chuck Norris to je důležitý, podepsali s ním smlouvu na bambilion filmů, chtěli odspát opravdu do každého scénáře, který měli, a že jich měli hodně. To oni ty scénáře opravdu psali jak na běžícím páse. To jsme teď možná nebudeme do toho Canonu příliš naskakovat, ale je potřeba zmínit minimálně dva projekty. Oni. Ano, ano. Jejich obchodní model byl takový, že oni prostě přijeli do Cannes, kde kromě festivalu se samozřejmě konal i jeden z největších filmových trhů, kde se prodávají práva na ty filmy. A oni to dělali tak, to je takový jako trošku letadlo, takový ponzi schým, že oni neměli scénář, oni měli zápletku. Zápletka ve stylu, hele, náš další film bude Chuck Norris, který přijede někam, tam všechny vymlátí a pak zase odjede. A vydělá to spoustu peněz. A to teď nabízeli těm jednotlivým distributorům v těch jednotlivých zemích. A oni jim za to zaplatili prachy předem. Protože jako je to Chuck Norris. Chuck Norris je úspěšný. Nám je úplně jedno, jestli bude ve vesmíru, nebo v džungli, nebo kdekoliv jinde. Když tam zmlátí lidi, tak na to diváci přijdou. Takže oni přijeli, to je mimochodem systém, který jako fungoval. Oni jsou pionýři tohohle systému. Ale tenhle systém potom fungoval hrozně, hrozně dlouho dál. Všechny ty filmy, které se natáčely v tom Bulharsku a Bůh ví kde, se Segalem a s Vandamem, ještě relativně nedávno, kdy oni byli úplně ty vyhořelý trosky, ale ty filmy se točily, protože oni je dokázali prodat předem. Jo? Ty distributoři prostě dali Canonu $15 milionů za prodej těch práv a oni teď věděli, že když natočí film za 10 nebo za 8, tak jsou 7 milionů v plusu. A je to super. A je úplně jedno, co natočí, protože ty lidi už si to koupili. A takhle to fungovalo, celý ten jejich distribuční systém, než to teda potom velkolepě schořelo na konci 80. let. Do toho nebudeme zabrušovat. Ale Chuck Norris byl v tomhletom systému velká proměna, protože oni věděli, že to jeho jméno táhne. Že jenom na základě toho, že bude v dalším akčním filmu hrát Chuck Norris, bez ohledu na to, o čem bude, že ještě neexistuje scénář ani ten základ té zápletky, tak to stačilo k tomu, aby oni na ten projekt dostali peníze. On vlastně u Canonu natočil kromě těch věcí, které jsme zmiňovali, ještě dva kousky, které stojí za pozornost. Každý z trošku jiného důvodu. Je tam Invaze do USA, což je
Takový ten slavný plakát, kde on má ty lacláče, tuším, a křížem přes prsa ty dvě uziny a bojuje proti invazi kubánských teroristů, který vede zlej agent KGB, který ho na konci zastřelí bazukou. Souboj na bazuky na konci je naprosto fantastický. Vy máte na tom plakátě ty malý uziny a říkáte si, no, jako vypadá to hezky, ale takový trošku malý zbraně. Ale ono to tam hodně graduje v tom filmu teda. Tak. Tam celý čtvrti tam vybuchnou, mám pocit. No jinak je to ale furt taková levná věc, která se podobně jako Missing in Action chtělo svýst na Rambovi, tak tohle se chtělo svýst na Rodimu svitu. Taky invaze prostě cizích vojsk do Spojených států a boj většinou v nějakých malých městečkách, kde hodní lidé chodí do kostela a zdí lidé ty kostely vyhozují do vzduchu. Vy si musíte uvědomit, že Canon prodal ty práva a oni vlastně nevěděli, co budou točit, takže oni museli jít do kina na něco jiného, aby viděli, co táhne, a to potom jako trestu hodně zprostě okopírovali. Někdy ani nemuseli do kina, viděli ukázku a oni věděli, že to stihnou natočit dvakrát rychlejc. Takže kolikrát ten film ještě předběhli. Jo, na základě nějaký premisy. Něco, co dělá Asylum, že jo, dneska, tak to dělali oni. Jak říkám, byli pionýři mnoha technik a proto si zaslouží vlastní speciál. Další vykrádačku ještě udělali trošku jinou. Oni vykradli Indyho, protože Norris furt jako trošku doufal, že se někam posune. A natočil Firewalkera, což je vlastně buddy movie, protože s Norrisem tam hraje Louis Gossett Jr. z Železního orla. Ten pan má mimochodem Oscara. A hledají nějaký poklad nějaký v střední Americe. Je to prostě dobrodružná variace na Indyho s Chuckem Norrisem a je přesně taková, jaká asi tušíte, žádný zázrak. Ale trošku víc se tam řešil humor, trošku víc to klasický dobrodružství, není to tak drsný, proč ne? Ale myslím si, že v 80. letech natočil vůbec nejlepší film úplně jinde. Natočil zase u Orion Pictures a byl to Zákon mlčení, který je podle mě regulárně dobrý. Ten je super. Originální Code of Silence a... Je velmi drsná detektivka a fakt je to taková ta detektivka, ve který by hrál třeba Steve McQueen v těch 70. letech. Policajt, který ho moc nemusí jeho kolegové, jde po krku mafii, na konci má policejního robota. Je to, režíroval to člověk, který zároveň dost možná natočil nejlepší film Stevena Segala, takže to není náhoda. Tak, dělal to Andrew Davis, který natočil později Přepadení v Pacifiku, ale dělal i Uprchlíka, takže nebyl to specialista na béčkový akce. Ale je šikovný. A je velmi šikovný a mě mrzí, že se posledních pár let strašně fláká. A tohle to je podle mě takový ten norrisovský film, který nejméně zestárnul. A má fakt atmosféru a je vidět, že to dělá někdo šikovnější než většinu těch jeho dalších věcí. Takže pokud byste potom Vlku McQuaidovi chtěli vidět ještě něco, co je opravdu zajímavý a i dneska úplně v pohodě, tak ten Zákon mlčení si myslím, že obstojí. No a zároveň je to dost možná vrchol? No, odsaď už pojedeme trošku z kopce. Je to asi vrchol, no. My se vlastně přesouváme s tím Delta Force postupně do 90. Už jsou 90. leta, komunisti už jsou pryč, ale Chuck Norris si vybírá oddechový čas. Chuck Norris si vybírá oddechový čas, protože v 90. letech už je to vlastně padesátník. Začínají se objevovat ty lidi jako Steven Seagal, řekněme i ten Dudikov a podobně. Prostě je tady nová generace akčních věcí, který jsou připravený a žhaví ho zkusit zastoupit. No, máme ten velký nástup Van Damme. Samozřejmě, samozřejmě Arnold a Sly kopou úplně nejvyšší ligu, takovou, o který Norris vždycky jenom snil. Ale ještě nekopou. Nicméně tam máš toho Van Damme, jo? Van Damme prostě přines s Krvavým sportem, s Vojtým zásahem a s dalšíma filmama něco, co tu zase jako do té doby nebylo. Řekněme, že pokud měl Chuck Norris nějaký patent na ty kopy, protože Steven Seagal moc nekopal, tak najednou tu byl Van Damme, který teda kopal vejš a bylo to takový jako v uvozovkách fotogeničtější, snímaný z mnoha úhlů. Tak najednou ten Norrisův styl byl takovej umírněnější, takovej konzervativnější a najednou si lidi uvědomili, hele, ono v tom je ještě trošku toho hospodskýho v úvozovkách, protože u Chucka Norrisa hodně záleželo na tom, jakýho měl choreografa, jaký měl protivníky a jak si sám řekl, jako v těch 50 už si to možná trošičku podvědomě zjednodušujete. Navíc se malinko začala podle mě přejídat ta jeho stylizace toho echt Američana, toho fousatýho s tím kloboukem, který jde po té práci na to pivko a najednou to byl Van Damme, což je prostě objektivně fešný člověk, který mu prostě lítají kolem něj hezký ženský a on dělá ty svoje rozštěpy a podobné věci a nabít prostě ty bojové věci v takovým hezčím podání.
No a nebyl to jenom Van Damme, vzpomeň si na naše časy ve videopůjčovnách, celá ta série Karate Tiger, která, ve který se Van Damme jenom tak nějak v tom kickboxerovi v uvozovkách se tam otřel, ale najednou ty videopůjčovny byly zásobený obrovským množstvím akčních filmů, ať už to byly ty asijské věci, které sem dorážely se zpožděním, měli jsme celou vlnu shaolinských filmů. Najednou prostě, co se týče těch bojových umění, tak si začali diváci uvědomovat, že ta nabídka je mnohem pestřejší. A ten Chuck Norris svým způsobem byl takový ten, on byl i tou pozicí takového toho kopajícího Clinta Eastwooda, už byl takový ten člověk, co patří spíš do ze toho starých, včerejška. Ze starých časů. Ano, ty devadesátky se snažily najednou inovovat všechny žánry i ty akční hrdiny. Všichni víme, že Arnold i Sly na to potom doplatili, že jo, v půlce devadesátek, kdy jim taky trošku došla pára, nebo kdy publikum nějak začalo odmítat ty jednorozměrný svalovce, protože to bylo prostě hrozně černobílý, že jo, dobro, zlo a tak dál. Tak, no najednou Norris... tam byl uprchlík, kde byl Harrison Ford jako akční hrdina, který byl vlastně doktor a všechno ho bolelo a podobně. No, a ale tohle by Norris nikdy filmy, neudělal. Do těch filmů se vkrádal humor a byli takový ambivalentní, že ten hrdina nemusel být jako jenom 100% hodnej, byli tam i antihrdinové. A to Chuck Norris neuměl v uvozovkách, na to se nikdy nepřeučil. No, ale on se pokoušel hledat nějaký nový cesty v těch 90. letech. Bohužel většinou vedli do hodně hlubokého bláta. Natočil třeba Zásah z pekla, což si teď nejsem jistý, že to je taky kanonovka, ale určitě by být mohla. A tady bojuje proti démonovi a na konci mu vytrhne srdce z těla. Pak tady měl Top Dog, což je komedie, ve který se musí starat o chlupatýho policejního psa. A pak tu měl Zálesáka, což je naprosto zrůdná věc, ve který běhá po lese oblečené jako Vinnetou, mění se ve zvířata a rukou zastavuje motorový pily. A trošku jako Patriot zase Gun, takový ten okamžik, kdy vám rupne v bedně. Ale tak jako tohle se dá ještě omluvit tím, že tohle je víceméně film pro děti, nebo rodinný film. Patriot měl být akčňák. No, ano, ale ještě si přeskočil mýho oblíbeného mistra kickboxu. Já jsem ti tam chtěl dát prostor, protože vím, že já miluji Nekonečný příběh a tady je Jonathan Brandis a on je takový snílek. Jo? On je prostě třeba ve škole a místo toho, aby se soustředil na algebru, tak se zasní a když se zasní, tak se promění v bílýho ninju a mlátí černý ninji a pak vedle něj je druhý bílý ninja, který mu pomůže a když si sundá tu masku, tak je pod ní Chuck Norris. Takový jako návrat k tomu americkému ninjovi, že jo? Nebo když má tělocvik a šplhá po tyči a najednou už mu to nejde, tak se najednou vedle něj objeví Chuck Norris a řekne, čau kámo, já si myslím, že ty na to máš a že to dáš. Musíš hezky jednu ruku nahoru a pak druhou ruku nahoru a pak třetí ruku nahoru a ono to půjde a ono to fakt jde. Takže Chuck Norris je tady jako takový duševní mentor v těch snech. A na konci se dokonce opravdu potkají na nějakém turnaji. No je to dojemný, musíte si uvědomit, že jsem na to koukal v 8 letech. Víš to, tady ten člověk to viděl až někdy v 15, kdy už byl samozřejmě cynik. Ne, já jsem to viděl jsem to v nějakých 15. No, ale měl jsem tam jako velký problém, ne s tím cynismem, jenom jsem se říkal, hele, jako mít za kámoše Chucka Norrise není zas tak cool. Já bych chtěl mít za kámoše Žána Claude Van Damme, nebo Segala, nebo Arnolda, a ne Chucka Norrise. To je taková jako třeba útěchy trošku v té době už. No. Ale... Ne, já jsem si v té době to bylo na hraně ještě. Ale... Myslím v té době, když jsem to viděl já. Jsi mladý, no, a viděl jsi to pozdě. Co k tomu dodat? Jako naprosto chápu tvojí fascinaci tím filmem. V té době už Chuck Norris byl pro spoustu lidí mentorem a nemuselo jim být 8 nebo 15 let. Stačilo, že chtějí mít vyrýsovaný břišáky. Tak, Chuck Norris prodával Total Gym a to je vlastně ten okamžik, kdy se s ním seznámila většina Čechů. Takže to, že poprvé vidíte akční legendu a vidíte ji v takovém velmi úplným tílku, jak vám prodává plastový cvičební nástroje plus Christy Brinkley, tak vlastně se nedá úplně prodat těch 20 letý dřiny přes tou kamerou ty věci, které on pomáhal spopularizovat. Christy Brinkley mimochodem další prostě modelka byla na Sport Illustrated a na nějakých těch obalech plavkových vydání, možná i v Playboyi, ale opět, zasraní komunisti nám ji odepřeli, takže jsme ji viděli až ve věku podobným Čakově. Teď si představte, my jsme ty teenageři a nějaký starý lidi nám prodávají lavičku s nějakýma divnýma postrojema, chtějí za ní jako dvě vejplaty našich rodičů, tak jako přes veškerou snahu, tam ten teleshopping je uvedený takovou hranou scénou, kdy Chucka Norrise sleduje nějaký týpek v kožený bundě, a vyloženě ho stalkuje, ale Chuck Norris je samozřejmě Chuck Norris, takže on oběhne toho týpka a zaklepe mu na rameno a pak jako jdou spolu do tělocvičny, protože on se ho zeptá, ty musí být velký drsňák a ten týpek řekne, ten největší.
A Chuck Norris ho vezme do svý tělocvičny, posadí ho, přikurtuje ho na svoji lavičku a týpek je úplně změněný a zahodí koženou bundu a je z něj normálně hodnej občan. Dobře to dopadlo, no. Hmm. Ale bohužel tato věc... Asi mu vydělala spoustu peněz. Proto americký publikum to nejspíš nebyl pocit, že sleduje něco ponižujícího, protože s ním žilo těch 20 let, ale my díky těm zasraným komunistům, aby jsme udrželi myšlenku, jsme tu šanci neměli, takže vlastně Norris u nás začínal u spoustu diváků ne na nule, ale hluboko, hluboko pod tou nulou a vyhrabat se z toho už pak nešlo, protože jeho novější filmy už buď neexistovaly, anebo to byl Walker v televizi, o kterém ještě bude řeč, anebo k těm starším se člověk už prostě nenašel tu cestu a bylo to v prdeli, no, blbý načasování. Ale jako snažili jsme se vám teďka tady hodinu vysvětlovat, že to je nefér a budeme rádi, když si z toho něco vezmete. Samozřejmě Chuckovi hodně pomohl ten Walker, co si budeme povídat. My se tomu trošku smějeme, v americký talk show Conan O'Brien měl dokonce takovou páku, kdy vždycky, když za tu páku zatáhnul, tak se pustilo 10 vteřin z Volkera Texas Ranger a vždycky to byl ale nějaký klip, který byl absolutně nesouvisející a byl vytržený z kontextu, aby byl zábavný, protože tam opravdu se děly jako šílený věci, ať už to byly ty průpovídky před bitkou, nebo ty samotné bitky, kdy Chuckovi prostě už bylo 60, to znamená, že některé otočky byly nastřižené ze tří různých úhlů a pak byly puštěny ještě 4x po sobě, aby to vypadalo, že to jsou 4 různé otočky. Takže to bylo takový divoký. Samozřejmě, když na to koukali malí kluci, tak si asi říkali, že ten Walker je teda velký drsňák, ten největší. A někdo na tom určitě vyrůstal, že vždycky přišel ze školy, podíval se na Volkera Texas Rangera a pak šel ven prostě porážet popelnice nohama, nebo tak. Tak ten seriál běžel strašně let, byl vlastně velmi úspěšný. Dočkal se 8 sezon, mimochodem spolu vymyslel ho Paul Haggis, což je autor Oscarovýho Crashe. A já ho mám svým způsobem rád za to, že se tam objevovaly ty zapadlý B-čkový hvězdy 80. a 90. let, se kterýma se Norris buď setkal v nějakém filmu, anebo dělali neplechu v jiných filmech. Že tam no, jsou, jen to vyjmenuji, on potřeboval. Je tam ten Richard Norton, je tam Brian Thompson, je tam Gary Busey, James Remar, samozřejmě Danny Trejo, William Smith, je tam Marshall Artie, který většina těch lidí má jako i několik rolí, protože samozřejmě se to točilo tak dlouho, že už jim docházeli herci. On potřeboval Chuck Norris vždycky někoho ukopat v každém díle a těch dílů bylo opravdu hodně, takže ty lidi se tam střídali fakt jak na orloji. A Norris ten projekt měl evidentně rád, protože u něj vydržel, vydělal mu slušný prachy. Každý v tom chtěl hrát. Mink to tady klidně. Jo, zároveň to propagovalo ty jeho morální hodnoty, který on jako evidentně jima žije. A jezdilo se tam Dodgem Ramem, bylo to z Texasu. Podle mě to byl jako srdcový projekt a on si ho hrozně užil a já to respektuju bez ohledu na ty kvality. No, my si z toho děláme srandu, nejen my, dělá si z toho srandu spousta lidí, ale zároveň, jak to tady píšeš, žádná sezona neměla pod 10 milionů diváků v amerických televizích. A prodali to do 85 zemí světa. To znamená, že když našim rodičům řekneme jméno Chuck Norris, tak jako si vzpomenou na Volkera naprosto neomylně. Jo, a to třeba můj otec se mnou koukal na spoustu Norrisovek, když jsem je tahal z videopůjčovny. Určitě, jako možná, že by si vzpomněl na toho Braddocka, protože to jsme měli fakt nakoukanýho. Ale prostě ten Walker ho definuje. Do jistý míry je to škoda. Přesně tak, no. Norris samozřejmě je starý pál už dneska. Poslední akční film natočil někdy po roce 2005, je tam ten Cutter, což byl opravdu malej film, ale zároveň je vidět, že Norris se v něm snaží. Záporáka tady hraje Daniel Bernard, což je vlastně přední kaskadér Davida Leitche, který byl třeba i v Johnu Wickovi, nebo teďka jeden z těch, který dostanou přes držku v Nikdo. A velmi šikovný člověk. Pak vlastně Norris ukončil kariéru, akorát se vrátil ve dvojce Expendables, protože lid si to žádal a Stallone platil. A lid si to žádal zároveň proto, ještě bychom tady měli, než... Dostaneme se k tomu? Jo, dostaneme se k tomu na konci, tak jo. Nebudu ti kazit dramaturgii. Já jsem asi jako domluvil, spíš jsem teďka se chtěl dostat k tomu, že jsme vám snad jako ukázali, že Norris třeba 15 let byl ta největší akční hvězda v Hollywoodu v době, kdy ten akční žánr se
já nechci říct úplně formoval, ale začal nabírat takový ty moderní odstíny, začal do sebe vtahovat ty prvky z toho východu a on byl ten Američan, ten Texasan, ten nerd, jak jsem vlastně říkal na začátku, který v tom dokázal uspět, který vlastně Američanům ukázal, že i oni můžou v tom akčním žánru konkurovat té Asii, můžou tam být hvězdy, můžou to dělat jinak. A pro spoustu těch kluků, co u toho tehdy vyrůstali, to podle mě bylo úplně stejné jako pro tebe, když si koukal na ty sidekicks v 8 letech. Takže ta jeho důležitost té historie akčního žánru je gigantická. Já si myslím, že mnohem větší, než třeba u Segala. Ano, ale to je právě to, lidi si ho pamatují kvůli Walkerovi, a lidi si ho pamatují, to jsem chtěl právě navázat u těch Expendables, lidi si ho pamatují kvůli těm vtipům o Chucku Norrisovi. A to má velmi fascinující historii, protože ty vtipy o Chucku Norrisovi mu, řekl bych, virtuálně prodloužili tu kariéru v době, kdy už žádnou kariéru neměl. A na základě toho se on potom objevil i v řadě takových jako parodií, objevil se v televizních reklamách, protože v tom popkulturním povědomí byl Chuck Norris najednou živej. Jo, najednou byl in, protože se vyprávěly ty vtipy, některé ty vtipy jsou docela dobrý, musíme to přiznat. Ale původně celá tato sranda s těma vtipama přepálenýma byla určená pro úplně jinýho herce. Bylo to určeno pro Vina Diesla. Ten si to podle mě vůbec nezasloužil. A no, dneska už bych jako váhal. A ten člověk se to tenkrát vymyslel pro Vina Diesla v době, kdy Vin Diesel byl, řekněme, jakoby, no ne na vrcholu, že jo, ale prostě měl to rozjetý a byl to ten Riddick, kdy samozřejmě Riddick je takový ten neporazitelný, nesmrtelný, dokonalý, neomylný. Takže nějaký týpek na nějakém diskuzním fóru onlineovém prostě vymyslel kolekci fóru s Vinem Dieslem a neujalo se to. Ale tak jako to bývá, někdo to ukradl, přepsal to na vtipy s Chuckem Norrisem, pár jich ještě přidal a to najednou spustilo lavinu. Takže jako timing je důležitý je vybrat si správnou akční ikonu. Tady se to povedlo, bylo to ještě v době, kdy ten Walker celkem frčel, možná i proto se to tak rychle rozšířilo. Norris s tím naštěstí neměl vůbec problém, naopak, spíš se to užíval a musel vybírat svých 10 nejoblíbenějších. Já si nedovedu představit, že by něco takového dělal Steven Seagal. A udrželo ho to v povědomí další divácký generace, která už se vlastně nepamatuje ani ten Total Gym, ani možná toho Walkera, a vidí fakt jenom toho starého pána, který si užívá ten důchod a to, že se o něm furt ještě občas mluví. A je to dobře. No, jak jste pochopili z úvodu, tak Chuckovi bylo letos na jaře 80. Užívá si důchod, mám pocit, že občas ho určitě někam pozvou, udělají s ním rozhovor. My jsme ho zvali, ale neměl čas, takže jsme tady sami. Nicméně si myslím, že je důležitý se takhle ohlídnout, takhle možná kvůli zasraným komunistům, aby jsme drželi téma, ukázat, že Chuck Norris byl fakt dobrý a že jsou filmy, regulérní filmy, za který se mu není třeba posmívat. Naopak je potřeba poukázat na to, že byl u toho zrodu toho amerického akčního žánru a že k němu možná přispěl mnohem víc, než si myslíte. Když byste měli vidět tři kousky, já to zkusím vymyslet sám za sebe, ty mě když tak opravíš nebo upravíš, ale myslím, že to nebude potřeba, nebo doufám. Tak určitě bych tam dal tu Cestu draka, měli byste vidět McQuaida. A já osobně bych tam dal ten Zákon mlčení, ale zároveň ten Braddock je asi typičtější a důležitější. Jo, jako já bych tam dal toho Braddocka. Kdybych tam dal sidekick, to je úplně jasné. Ne, hele, Cesta draka je taková, bych řekl, 3+1 řekněme. Ano. Jo, Cesta draka je důležitá. Nebudeme to považovat za norrisovský film. No, ano. Ale toho prvního Braddocka, který je teda ve skutečnosti druhej, ale nebudu to zamotávat, to znamená ten první Braddock, co je jako druhej Rambo a ve skutečnosti je to druhej Braddock, ale dali ho jako prvního. Tak to vůbec nezamotal. Tak toho si puste. A já si myslím, že když si pustíte prvního Braddocka, že asi dokoukáte celou tu trilogii. A teda ta trojka už fakt dobrá není. Má to sestupnou tendenci, ale tak nějak je to hrdina z toho starého analogového věku, kdy všechny výbuchy jsou ještě opravdu výbuchy a lidi se tam mlátějí a střílejí doopravdy v úvozovkách. Mm. Je to takový zemitější, takový hmatatelnější, takže si myslím, že si bez problému dáte všechny tři. A jsou to mimochodem filmy, které už se moc neopakují v televizích, takže nejsou ani tak nějak profláknutý. Jeden čas v 90. tak ty Norrisovky v televizích docela běžely,
Ale teď si myslím, že na ně člověk jen tak moc nenarazí, takže je sežeňte třeba na DVDčku. Myslím si, že u těch filmů, který jsme zmínili, budete překvapený. Tak jo, tak. A samozřejmě jako invaze do USA jako taková to už trošku parodie. To už jdeme do bizáru. Měli opravdu o to, aby někdo se ale na to podíval fajn. A zkusil toho Norrise docenit, ne? Aby si to pustil jako tu komedii, aby si potvrdil to, co si o něm myslí doteď. No dobře, ano. A jako i ta Delta nejdřív ty tři a pak se dejte tu invaze. Já myslím, že se s váma utrhne lavina, vousatá, že si to dáte rádi. Tak snad jsme Chucka Norrise aspoň trošičku očistili a já mám teď docela chuť si něco pustit. Já taky, já se to až trošku stydím. Já se pustím ten zákon mlčení. Tak si taky něco pusťte, napište nám do komentářů, jaký máte vy názor na Chucka Norrise a jestli jsme ho dokázali trošku změnit nebo skorigovat. Tak zdar. Čau. Pane, prosím vás, mohl byste nás vyfotit? On dneska poprvé bruslí. Bruslí? No, Chuck Norris. Chuck Norris nikomu nic nedaruje. T-Mobile vám za pořízení jedné služby daruje digitální fotorámeček.